Příprava surovin. K výrobě listového těsta si připravíme tyto suroviny. Mouku. Nejčastěji používáme pšeničnou mouku hladkou, samostatně nebo ve směsi s pšeničnou moukou hrubou. Před použitím mouku vždy upravujeme prosátím. Tím ji provzdušníme a zbavíme případných nečistot. Mouka je jednou z nejdůležitějších surovin, ovlivňující kvalitu listového těsta a jeho další zpracování. Další surovinou je tuk. Má obdobně jako mouka velký vliv na zpracování a kvalitu listového těsta. Tuk má být tažný, dostatečně elastický, nemá být příliš tvrdý ani příliš měkký. Na výrobu listového těsta můžeme použít jak margarín, tak i máslo. Další surovinou je voda. Nejčastěji používáme vlažnou vodu, lze ji však částečně nebo úplně nahradit mlékem. Přísady. Žloutky dodávají listovému těstu křehkost, barvu a chuť výrobku. Sůl zlepšuje chuť výrobku. Doporučuje se sůl rozpustit ve vodě. Další surovinou je ocet, zlepšuje jakost těsta. Většinou se používá ocet 8%. Příprava tukové kostky. Odvážené množství tuku dáme do kotlíku. Kotlík s tukem nasadíme do stroje a pomocí protinací metly nebo háku při nejnižší rychlosti stroje tuk zhomogenizujeme. Homogenizace je propracování tuku, aby byl hladký, dostatečně elastický a tažný. Tuk nemá být lámavý, drobivý, příliš tvrdý nebo příliš měkký. Do rozpracovaného tuku přidáme odvážené množství mouky, je to asi 15% z celkové dávky. Stroj si znovu zapneme a tuk s moukou propracujeme. Teplota surovin nemá přestoupit 20 stupňů Celsia, aby tuk neměkl. Pokud máme tuk přilepený na stěnách kotle, stroj zastavíme a tuk oškrábneme. Tuk s moukou ještě chvíli propracujeme. Jak máme tuk s moukou propracovaný, stroj vypneme a tuk vyděláme ze stroje.
Moukou si poprášíme pracovní desku. Tuk s pomocí karty vyškrábneme z kotlíku. Kartu si můžeme namočit do mouky, aby se nám ten tuk tak nelepil. Zpracovaný tuk si vytvarujeme do tvaru čtverce. Můžeme si pomoučit ruce, aby se nám nelepily do tuku. Obě ruce si namočíme do té mouky, aby se nám nelepily, nebo i kartu, a pomocí karty a ruky vytvarujeme čtverec. Moukou si poprášíme plech a tukový čtverec přemístíme. Okraje pomocí nože nebo karty urovnáme. A částečně odřízneme. Použité odřezky použijeme při přípravě vodánku. Odřezku by mělo být maximálně 5% z celkové dávky. Asi tolik, kolik jsme přidali mouky do tuku, tak tolik odřezku použijeme při přípravě vodánku. Tukový čtverec necháme v chladnu asi při 10 stupních odležet. Příprava vodánku. Před výrobou listového těsta si nejprve prosejeme mouku. Mouka se prosátím provzdušní a zbaví případných nečistot. Do vody nasypeme sůl a mícháním ji rozpustíme. Do kotle šlehacího stroje nasypeme odvážené množství prosáté mouky. Nalejeme vodu ze solí. Přidáme žloutky.
ocet, a odřezky z tukové kostky. Kotel nasadíme do stroje a pomocí háku všechny suroviny spojíme. Těsto propracováváme pomocí háku při nejnižší rychlosti stroje. Vodánek propracováváme asi 20 minut. Zpočátku míchání je vodánek lepivý. Hotový vodánek je asi po 20 minutách zpracovaný v hladké, nelepivé těsto. Zpracovaný vodánek vyděláme ze stroje. Zlehka si poprášíme desku pracovního stolu. Pomocí karty si očistíme pracovní hák a těsto vyděláme ze stroje, z kotle. Vodánek zpracujeme do tvaru bochánku. Vodánek sformujeme do tvaru bochánku. Nožem uděláme zářezy do tvaru kříže. A vzniklý bochánek přikryjeme miskou a necháme odpočinout. Miskou ho přikryjeme proto, aby neoschl. Balení tukové kostky. Odleželý vodánek, z odleželého vodánku odkryjeme misku a vyválíme si ho pomocí válečku do tvaru kříže. Těsto si vytáhneme do 4 stran a pomocí válečku vyvalujeme. Vyvalujeme tak, aby vždy ty okraje byly tenčí než prostředek. Vyválené těsto ometeme od mouky. Do středu čtverce si položíme tukovou kostku. A začneme zabalovat. Zabalujeme tak, že vždy 2 protější cípy těsta přes sebe přeložíme. Vždy ometáme od mouky.
Znovu moukou ometeme. Přeložíme další cíp těsta. Odleželý vodánek je tažný a netrhá se. Přeložíme poslední cíp těsta. Tukový čtverec musíme těstem stejnoměrně obalit, to znamená, že přetažené cípy těsta musí tvořit stejně silnou vrstvu, jakou tvořil zesílený střed při rozválení. Zabalený tukový čtverec si pomoučíme a směrem od středu ke krajům pomocí válečku vytloukáme. Pracujeme zlehka, abychom neporušili vrstvu vodánku. Zlehka válečkem vytloukáme tuk do okrajů těsta. Rukou zkusíme, zdali máme tuk až při okrajích. Těsto zlehka vyválíme do tvaru obdélníku. Pracujeme vždy od středu. Mírně tlačíme na váleček. Rozvalování a překládání. Listové těsto pomocí válečku si vyválíme do tvaru obdélníku. Vyvalujeme důkladně, ale opatrně, abychom neporušili vrstvu vodánku a aby se nám tuk nevytlačil ven. Rukou můžeme zkusit, zdali je tuk až v okrajích. Pokud ne, tak bychom vodánek z části přeložili a znovu vyváleli. Tuk musí být rozložen stejnoměrně a neporušeně po celé ploše až do krajů. Těsto vyvalujeme rovnoměrně, bez násilného tlačení, abychom neporušili jednotlivé vrstvy. Vyválíme do tvaru obdélníku a můžeme překládat. Vyválené těsto ometeme od přebytečné mouky. A překládáme na 4krát. Těsto si uprostřed naznačíme a překládáme. Z jedné strany přeložíme do poloviny těsta, mouku ometeme a stejně přeložíme i z druhé strany. Mouku znovu ometeme. Hranou ruky uděláme střed. Střed
střed těsta, ne. Tak hranou ruky uděláme střed těsta a těsto přeložíme. Hotové přeložené těsto si dáme na pomoučený plech a necháme znovu asi 20 minut odležet. Desku pracovního stolu si poprášíme moukou. Předěláme na ní už jednou převálené těsto. A znovu pomocí válečku vyvalujeme. Těsto si zlehka poprášíme moukou a vyvalujeme. Při vyvalování znovu udržujeme tvar obdélníku. Pokud potřebujeme, těsto znovu poprášíme moukou, aby se nám váleček nelepil na těsto. Poprášíme si i desku pracovního stolu. Mírným tlakem na váleček těsto vyvalujeme. Snažíme se znovu vyvalovat od prostředka ke krajům těsta. Těsto doválíme do tvaru obdélníku, ometeme od přebytečné mouky a znovu překládáme. Tentokrát na 3krát. Těsto si naznačíme, kam až bude sahat přehyb a z jedné strany ho přeložíme. Mouku znovu ometeme. Přeložíme i zbývající část těsta. Přeložené těsto si předěláme na pomoučený plech a necháme znovu asi 20 minut odpočinout v chladu. Těsto přikryjeme folií, aby nedošlo k jeho oschnutí. Odleželé těsto si znovu dáme na desku pracovního stolu, mírně pomoučíme moukou. Pomocí válečku vyválíme. Mírným tlakem na váleček vyvalujeme od středu těsta k okrajům. Pracujeme opatrně, abychom neporušili jednotlivé vrstvy. Vyválíme znovu do tvaru obdélníku. Vyválené těsto znovu ometeme od přebytečné mouky. Naznačíme si střed a naposledy překládáme.
překládáme na 4krát. Přebytečnou mouku ometeme a ke středu přeložíme i zbylou část těsta. Hřbetem ruky uděláme místo ve středu těsta, aby se nám lépe přeložilo. Hotové těsto ometeme a znovu předěláme na pomoučený plech. V lednici necháme do druhého dne odležet. Listové těsto musí být tažné, vláčné, mírně pružné a tuk je v něm rovnoměrně rozválen. Při překrojení je znatelné pravidelné střídání vrstev tuku a vodánku. Rozvalování těsta na listové trubičky. Desku pracovního stolu si poprášíme zlehka moukou. Na ní položíme těsto. Povrch těsta si také poprášíme moukou. A pomocí válečku začneme vyvalovat. Těsto vyvalujeme opatrně, aby nám nedocházelo k porušení jednotlivých vrstev. Pokud potřebujeme, znovu si poprášíme těsto moukou. Těsto vyvalujeme do tvaru obdélníku. Pokud potřebujeme, pomoučíme si znovu desku pracovního stolu, aby se nám těsto nepřilepilo. Těsto se nám nesmí přilepit ani na stůl, ani na váleček. Plát vyvalujeme asi na sílu 3 až 4 mm. Jak máme těsto vyválené, pomocí smetáčku přebytečnou mouku ometeme. Točení na kovová tvořítka. Vyválený plát potřeme mírně naředěnými žloutky s vodou. Potíráme tak, aby byl plát stejnoměrně natřený. Jak máme plát natřený, tak si jej pomocí rádelka nakrájíme na stejné pásky o šířce asi 2,5 cm.
Jednotlivé pásky natáčíme na plechová tvořítka. Do levé ruky vezmeme pásek těsta a přimáčkneme jej na tvořítko. Otáčením tvořítka spirálovitě natáčíme pásek těsta na tvořítko. Konec těsta přimáčkneme k vytvarované trubičce. Natočenou trubičku položíme na plech. Stejným způsobem natáčíme na tvořítka i ostatní pásky. Natáčíme tak, aby se jednotlivé pásky překládaly. Vytvarované trubičky odkládáme na čisté plechy spojem dolů. Trubičky mírně k plechu přitlačíme. Rozvalování těsta na žloutkové řezy. Desku pracovního stolu poprášíme moukou. Na ní položíme těsto. Povrch těsta si také poprášíme moukou. A pomocí válečku začneme vyvalovat. Těsto vyvalujeme opatrně, aby se nám nelepilo na váleček. Vyvalujeme opatrně, aby nedocházelo k porušení jednotlivých vrstev. Těsto si vyválíme asi do velikosti plechu na tloušťku 3 až 4 mm. Pokud potřebujeme, těsto si podsypáváme moukou, aby se nám nepřilepilo na stůl. Při vyvalování neustále dodržujeme tvar obdélníku. Vyvalujeme vždy od středu těsta k okrajům. Těsto si doválíme. Zlehka moukou poprášíme. Přeložíme si jej na polovinu. Pokud je potřeba, ještě poprášíme. Znovu přeložíme na polovinu a přeneseme na čistý plech. Těsto na plechu rozložíme. Pokud je potřeba, ometeme mouku.
Pokud je potřeba, těsto ještě upravíme. Buď rukou nebo pomocí válečku. Hotové těsto ometeme od přebytečné mouky. Těsto před krájením na jednotlivé pásy necháme na plechu odležet. Odleželé těsto pomocí dřevěného pravítka a rádelka nakrájíme na stejně široké pásy. Pokud by nám těsto při krájení ještě stahovalo, tak bychom ho museli nechat delší dobu odležet. Krájení těsta ještě jednotlivé pásky propícháme nožem, aby se nám při pečení netvořily velké puchýře. Listové šátečky, rozvalování těsta. Desku pracovního stolu si poprášíme moukou. Položíme si na ní těsto. Těsto na povrchu zlehka poprášíme a pomocí válečku začneme vyvalovat. Těsto vyvalujeme opatrně, aby nedocházelo k porušení jednotlivých vrstev. Těsto vyvalujeme do tvaru obdélníku, buď obdélníku nebo čtverce, o tloušťce 3 až 4 mm. Pokud potřebujeme, moukou si zlehka znovu poprášíme. I stůl, i povrch těsta. Vyválené těsto ometeme od přebytečné mouky. A pomocí rádelka a dřevěného pravítka nakrájíme na čtverečky o velikosti 8x8 cm. Pokud nám zbydou nějaké odřezky, použijeme je při přípravě dalšího těsta.
Pokud by nám vznikly nějaké odkrojky těsta, ty nemůžeme zpracovat a znovu vyválet, ale používáme je při vyvalování dalšího kusu. Tak jednotlivé čtverečky si potřebujeme naředěnými žloutky, vždy jeden cíp toho čtverečku. Šátečky natáčíme na plechová tvořítka. Točení na tvořítka. Na střed připraveného čtverečku listového těsta položíme kovové tvořítko. Vezmeme nepotřený cíp těsta a přeložíme jej přes tvořítko. Protější potřený cíp přeložíme přes celý šáteček až do spodu a položíme jej na čistý plech. Zlehka přimáčkneme. Tak pokračujeme i při výrobě dalších šátečků. Musíme dbát na to, aby přeložený cíp těsta byl až ve spod šátečku, aby při pečení nedocházelo k rozevírání výrobku. Až máme všechny šátečky na plechu, tak je hřbetem ruky zlehka přimáčkneme k tomu plechu. Před pečením ještě šátečky potřeme rozmíchanými žloutky s vodou. Potřeme je po povrchu i po stěnách.